Co když ale přijdete a chcete tradeovat velmi rychle, to znamená najednou vidíte velmi dobrou příležitost, jak trade velmi dobře reaguje na nějaký level a nechcete tady vyplňovat dvě hodiny take profit a stop lossy a tak dál, stačí, když přijdete, vyplníte nějakou hodnotu, 15 dolarů, kliknete na buy, automaticky se vyplní order, to znamená v tuhle chvíli už máte order vyplněný, potom můžete přidávat take profit a stop loss zde v tomto řádku, při, přes tlačítko Add můžete vypsat dané hodnoty až po tom, co máte otevřený ten příkaz. Případně, tohle já velmi rád dělám, když namíříte přímo na ten order, tak tady máte Take Profit a Stop Loss. V rámci longové pozice Stop Loss samozřejmě je směrem dolů, takže vy to chytnete a jedete takhle dolů. Jenom to takhle umístíte a samotný se vám to vyplní. V případě, že to Take Profit, jedete takhle nahoru na místě, kterým vizuálně zaznačíte, vám to hodí take profit, dáte confirm a najednou máte vyplněný stop loss a take profit. To, bylo tedy longování. V tuto chvíli si ukážeme shortování. Já tento order zase zavírám, zavřu ho například skrze tento příkaz, abyste to viděli, okamžité ukončení na market úrovni.